máme, jak je to s vámi? Dovolte otázku. Vážené dámy, jak je to s vámi? Věříte ještě na lásku? Vážené dámy, říkal mi známý, že chcete to, co nemáte. Vážené dámy, jen mezi námi, řekněte mi, co hledáte. Vážení páni, máme milné zdání, jak funguje něžné pohlaví. Vážení páni, máme milné zdání, že víme, co je nažavý. Vážení páni, podle mého zdání, prohraje ten, kdo pohlaví. Vážení páni, jen mezi námi, kdo z nás má čisté svědomí. Jaký máme být urečeny? Jaký?